se to asi seká, když křičím. Fakt? Hej, to je možná pravda. No vidíš, Lukášku. 3, 2, 1. Čau, YouTubáci. Tyko nezdravíš? Vítá Lukáš. To má 16. Jsme tady po dlouhý době zase spolu. No jako dáváme videa spolu, ale ty už jsou starý. Jo, právě letěl jste se, že já se třeba občas budu zaškobrtávat, jelikož máme pomalej internet, teďkon zrovna. A nebudeš křičet, A že já jo? se právě Jo, já budu křičet. Uaaaaaa! Je, hele, mám to dobrý. Jo, a dneska to teda bude první díl. Rozhodli jsme se s Lukášem, že co uděláme? Natočíme sérii Z Good Game? Empire! To bylo dobrý, to jsme si ani neplánovali, hej. Asi. Jo, tak jinak, kámo, pokud ty nevíte, Teď jo, to možná někdo neví, že prostě tady to Good Game Empire to není pro jednoho hráče, protože tady se dají dělat aliance a my vám to hnedka ukážeme, protože tenhle díl hlavně bude o dělání aliance, nebo dělání. Ona už je, ale ještě tam nejsem, protože, jak vidíte, mám teprve 3. level, protože tady že to jsem si před chvilkou Šíček. udělal účet nový. Takže jo. A pokud budete chtít do aliance, tak je jednoduchý názor na to, my vás asi nepřijmeme, co? Co, Luky? No. Některý. Já tam k tobě pošlu špiona, nebude ti to vadit? Ne, ale víš, že když pošleš špiona, tak mi i nějaký věci ukradneš. Jo, právě proto to. Ne, Luky. A Podívej se na mapu, už tam k tobě jde. Lukáši. Už to vidíš? Počkej, já ještě nejsem na mapě. Dva do Luky. No, tak už došel, ale. Ach jo. Tyjo, ty tam máš vojáku teda. To nějak... Ty jo. Hej, a ty už jsi přestěhovaný? Ne, mě to tady... Ono tady totiž není žádný místo u tebe, víš? Je takhle. My jsou tady sami zrceniny. Hej, tak pojď do té aliance. Musím počkat na žádný. Počkej, zprávy. Mám tady zprávu špionáž odražen. Co to znamená, že jsem ti ho odrazil? Jo, počkej, takže já jsem vlastně já jsem ti ho jakoby nějak vyhnal, Ty ne? jsi ve štítu, protože ty máš úroveň 0. Já mám úroveň 3. U mě to ukazuje, že máš úroveň 0. Hej, a já si jdu udělat ten štít, já si jdu ozdobit štít. Jo, lidi to mě hrozně baví. Ty jsme zabavovat špiony. Já vím. Chápeš, já musím počkat. Jo, dobrý, nemusím, můžu to udělat aliancí. A co jako? To, že si je uzdravím. Víš, pokud nemáš nemocnici a někdo ti zabije špiony, tak si bez špionů. Jo, takhle. What the fuck? Tomáši? No. Dobrý. Fuj, já se Co je? ledě. Jak to, že mám jenom 40 rubínů teď? Fakt? Jejich mám 190. 1000 rubínů. Hej, podívej se teď na můj na můj... Počkej, co to je? Jo, aha, já myslel, že je tohle ten můj hrádek. Kníže Badus, to je takový hezký hrádek taky. Já mám takovou starou chatrč, nebo co ty vado. Já mám internet. Jo, a jinak omlouváme se, že jsme teď dlouho nedávali videa na YouTube, netočili. A přidali jsme ty konc videa s hodně blbou kvalitou, snad se to zlepší. Jako...
teď já za chvilku dostanu nový mobil. To znamená, že videa ode mě vydaný budou mít hodně dobrou kvalitu. Jako ty moje, víš, že jo? Jako ty moje. No tady to prostě už budou A jaký budeš mít mobil? Co? Jaký budeš mít mobil? Mi to ještě neřekl. Ještě nevím sám. A hlavně můžete čekat ode mě sérii Pokémon Go. What? Já chci s tebou. Hej, tak to bude od Lukáše a když tam budu někdy, přece já někdy k tobě taky budu moc odjet, že jo? Pojet, Co? zajet. Moje máma s tím problém mít nebude. Můj taťka, jakože jo, tvůj strejda a můj taťka se znají, že jo? A víš, že tvůj strejda byl u mýho taťky nedávno. Jo, vím. Takže tohle to už jsou osobní věci. Počkej! Děláme střih. Tak jo, už jsme tu zpět, teda Lukáš je tu zpět, já jsem tu celou dobu čekal. Oh yeah! Hej, ty máš drsnou vlajku, kámo. Tak jo, ale teď uděláme nějak teda tu alianci, ne? Video už má přes 6 minut něco, tak tohle video by mělo mít maximálně tak 10 minut, takže nějak to jako... Asi už to ukončíme, hele. Já tady chodím po pokoji s mikrofonem, protože hledám ovláč. Jo a možná teda bude... Jo, no lidi. Možná bude další díl z Terrarie. Oh yeah! Jo, Luky, už se ti zapla. Ne, nezapla. Je to vám musíme říct, naši příhody. Vždycky Terraria se nám zapínala tak. Já ji mám taky mimochodem. Ale nenatáčím ji. A vždycky se nám Terraria zapínala tak, že my jsme ji zapli a pak se muselo čekat, než se zapne. A většinou se stávalo, že my jsme mysleli, že se nám Já ti honím dřevorubce, hej kámo. A prostě jsme to dlouho klikali a pak se nám zaplo asi miliard těch Terrarií. Teď Lukáš po dlouhé době pustil Terrarii. A on si myslel zase, že to nejde. Takže to zase milionkrát zmáčkl a teď čekáme, kdy se objeví těch milion Terrarií. Jestli to teda funguje, jestli se teda objeví. Budeme doufat, že jo, jinak by nevyšel další díl. Znamená by to asi konec série, no. No to ne, ještě, to pak nějak ještě dořešíme. Ale jako je docela dobrý, už máme hodně dílů, takže super. No nic, takže tady to asi ukončíme. Hlavně v dimenzi, jak jsem byl, kámo. Už to tady ukončíme. Jo. Už to má přes 8 minut to video, jsme tady prokecali asi 2 minuty. Takže jo, takže loučí se s vámi Tomáš 16 a... Luky! Takže... Já ti pošlu pár věcí, jo. Tady se spí. Tady Tomášové a Lukášové spí. Vidíte? Tak potichu, ať tě nevyrušíme. Čus!